Místo, kde se právě nachází, místě nemusím hlouběji představovat. Národní divadlo, Slovanský ostrov, Vltava. Už jen tyto tři místa dělají z Vojtěšské čtvrti Nového města pražského prestižní lokalitu. A pouze pro jednoho jediného z vás mám něco mimořádného, velkolepého, prominentního. Začínáme malou ochutnávkou bytu se dvěma křídly. A když dvě křídla, tak jedině nahoře. A když nahoře, tak jedině celé poschodí. A když celé poschodí, tak přes dvě ulice. Jsou byty, u kterých cenu přepočítáváme na metr čtvereční. Zde však cena za metr má zcela jiný rozměr.